Dobrý večer, vážení diváci. Vítáme vás u dnešního posledního streamu. Naším dalším hostem je Eliška Sky. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já jsem rád, že jste dorazila a vlastně je tady i taková repríza. Jste vlastně vůbec první ženský host v tomto Fotoškoda Festu ve streamu, takže to je super. Tak to děkuji, to mám radost. Odkud jste přijela? No, já jsem přijela dneska zrovna z Brna, ale přijela jsem ze Španělska z Bilba v neděli a předtím jsem byla v Londýně. Tam žijete? Tam žiju. Jo. Proč vlastně si říkáte Eliška Sky? Samozřejmě tady ten slide to může to, ale... No, je to vlastně obdoba mého příjmení, které je originálně Kyselková a já jsem to použila i v rámci toho, že se mi to hodilo k mé tvorbě. Mm-hmm. A vlastně začal jsem to používat jako takový branding, takže mi to už tak nějak zůstalo. Mm-hmm. Máme tady nějaké představení vaší práce, aby trošku diváci, kteří vás znají, vy jste vlastně měla na Fotoškoda Festu přednášku, povídání a tak dále, ale vlastně jsme vás nikdy ve streamu neměli. Takže co je vlastně cílem dnešního povídání? Já jsem chtěla představit svou tvorbu pro diváky, kteří tvorbu neznají, ale zároveň představit nějaké jakoby kreativní techniky a typy, které mám nebo které používám, které by se mohly divákům hodit nebo fotografům hodit. No to je super, od toho jsme tady. Co tady vlastně teďko vidíme? Já jsem tady udělala za začátku jenom prezentaci některých projektů výstavních a zároveň, které byly nějak zpublikovány, takže tohle je takový mix různé tvorby. Tohle je zrovna projekt Woman Heroes, který je pro mě hodně důležitý, který zobrazuje právě ženy v takové skryté identitě, ale zároveň jsou představeny jako takové sochy s body paintingem a já jsem vlastně chtěla, aby mohly se představit jako takové sebevědomé ženy, sebevědomé sochy, které se nebojí se takhle odhalit a obarvit, bych tak řekla. Ty barvy k tomu jako pomáhají to jako zprostředkovat jako nějakou kreativní formou, nebo ono už je to o vás známe, že vlastně jako ty barvy vás doprovázejí průřezem tou tvorbou. Je to tak. A vlastně já to beru vždycky, že malba na tělo je takový prostředek, jak ukázat to tělo jinak, jak ukázat to tělo jak tak nějak v takovým surrealistickém duchu. Mm-hmm. A takže se mi to k tomu hodilo. Takže tohle jsou nějaké výstavy. Tohle je moje první výstava, solo výstava v Londýně 2019. Mm-hmm. A takže tady utíkám. Veselé. A tohle jsou další nějaké projekty, které byly zpublikovány více v módních magazínech. Mm-hmm. A tady to zrovna byla moje první spolupráce s Vogue Italia online. Mm. Já se právě zajímám hodně o barvu, o práci s tělem a zároveň i mě fascinují jakoby moderní digitální technologie, takže různě propojuju tady ty média dohromady. Řekla bych, že nejsem jenom fotograf, ale i právě a direktor nebo i režíruju hodně i teďka hudební klipy, takže dělám takový mix více věcí. Teďka momentálně třeba v Česku můžete vidět v Národním divadle inscenaci BPM, Bohemian Gravity, já jsem dělala scenografii. Mm-hmm. Takže občas se moje jakoby tvorba prolíná i s jinými žánry. A není to vlastně čistě fotografická tvorba jako taková, nebo dá se říct, že to vlastně už jste jakoby produkce, nebo jak bych to nazval? Právě, abych řekla, jakoby art direction, nebo vize celkového jakoby projektu, nebo vizuální vize, tak nějak. Tady to mám jenom ukázaný jako začátek své tvorby. Je strašně důležitý se vždycky jako připomenout to, že jste stále člověk a vlastně teďko, že spousta si myslím, že i diváků zná tu vaši aktuální tvorbu, ale vždycky je důležitý si říct, kde ten člověk začíná. Začal, jasně. Přesně tak. Proto já to většinou dávám do prezentace, tady tu fotku špaget, protože je to fakt jedna z mých úplně prvních fotek, které jsem kdy nafotila. A vlastně tohle pro mě začalo tu
bych řekla, lásku k fotografii, protože jsem si doma hrála s různýma věcma, se světlem, se stínem a to bylo ten začátek toho, že jsem si uvědomila, že si můžu vytvořit svoje vlastní světy, svoje vlastní vizi a proto i tady špagety se na to ráda vzpomínám, když jsem začínala a vlastně mohla jsem si tady tohle tak nějak tvořit a je to, myslím, že rok 2006 nebo 2003, takže už je to nějakou dobu zpátky. No tak jsou to špagety, dobře, ale je tam samozřejmě asi fascinace barvou a práce se světlem. Přesně tak. Já jsem měla vždycky, mě bavilo jako vytvořit si nějaký jakoby vesmírný světy, takže tohle třeba nejsou fotky, které u mě uvidíte teďka v portfoliu, ale vždycky je ráda ukážu a ten začátek. Mm-hmm. To stejný. Jo, takže 2006, to je, ano, kdy jsem začala fotit v rámci soutěže na gymnáziu. Mm-hmm. Tak jsem vlastně začala a to mě tak nějak nadchlo. Mm-hmm. Ale pravá vášeň přišla, když jsem začala fotit lidi. A začala jsem víc pracovat s inscenací a s tou produkcí. Mm-hmm. A začala jsem si i jakoby dělat svůj vlastní styling, make-up, vlasy a tak dále. Mm-hmm. A já jsem hodně zapojovala svoje jakoby kamarády, spolužáky a všichni byli součástí toho týmu. Mm-hmm. Ať už byli asistenti nebo byli modelové, tak všichni nějakým způsobem se do toho přidali. Mě zajímá, jestli ten pán tady za těma modrýma dveřma je taky součástí týmu. Ten právě byl fascinovaný tou produkcí, tam tvorbou. Přesně tak. To je vlastně u nás, nebo to bylo na gymnáziu v Brně a jakoby učitelé už mě tam i znali a nechávali nám občas i volnou hodinu, aby jsme mohli experimentovat. A tehdy jsem ještě ani neznala třeba, co je moc Photoshop nebo úprava. Mm-hmm. Prostě užívala jsem si to, co je přede mnou a tu tvorbu, místo toho jakoby přímo třeba finálního výsledku. A ráda se na to koukám, no. Jak jsem začínala a jak to vlastně všechno bylo. To mi bylo 18 let. Mm-hmm. To je vlastně taky jedna úplně z těch prvních fotek. Jak vidíte, tak není to zase tak skvělá fotografie. V dnešní době bych to mnohem víc třeba vyčistila tu fotku, ale jak jsem říkala, ani jsem moc neuměla jakoby retušovat, ale bavilo mě hrát se s tím tématem a s tím, že můžu vyjádřit nějakou myšlenku nebo nějaký pocit skrze tu fotku. Takže tohle zrovna bylo o nějaké samotě a hrála jsem si s dlouhým časem. Mm-hmm. Že i když jsou tam lidi, tak vlastně pokud se cítíte sám, tak ty lidi kolem vás tancují pryč, dá se to takhle třeba... Přesně tak, nebo že prostě probíhají kolem vás a tak. A já si myslím i jedna z nich. Toto tady mám jenom jako takovou, takový, jak bych se to řekl česky, quote. Přísloví, motto. Motto. Ano. Od Diane Arbus. Ona říkala, že pro ní focení je jako chození do kuchyně pozdě v noci a krazení. Vykrádání se sušenkama Oreo. A přesně tak. Vykrádání Oreo sušenek. A to pro mě byla jakoby fotografie na začátku. Takový ten to nadšení a ta očekávání taky z toho výsledku. Ta příprava i ten výsledek. Já právě vždycky říkám, že pro mě fotografie není vždycky jen o tom výsledku, ale i o té práci předtím, o té přípravě a zároveň spolupráci s ostatníma lidma a vlastně vytvoření toho projektu společně. Mnoho tvůrců často se velmi rádo zase naopak uchyluje do jako osobního světa. To znamená, že dám příklad, jako kdyby fotograf řekl, že no já když to ale fotím, tak potřebuji být sám, potřebuji se naladit na vlastní vlnu. Když to pro vás to je teda především jako týmová práce? Jo, určitě. Jako já taky samozřejmě tu přípravu dělám většinou sama. Mám nějaký nápad, mám nějaký start, ale potom na vytvoření toho nápadu kolikrát pracuju, jak už s modelema nebo s velkým týmem. Takže je to vlastně tvorba nás všech. Takže nepotřebujete skutečně se dostat do nějakého osobního stavu při samotě. Možná při té koncepci? Jo, při té koncepci, to určitě tam na tom strávím jakoby čas vyhledáváním toho tématu nebo
přípravou nějakých skic. Mm-hmm. Já tam potom ukážu nějaký. Tohle je určitě ještě fajn říct. Zase opět říkám, spousta diváků třeba tak si představuje fotografii jako rychlé médium, bezprostřední, okamžité, které vytvoří vlastně jdu a ven fotit krajinu, zapadá sluníčko. Ten moment já zachytím na fotoaparát technicky lépe nebo hůř, to je jedno prostě, co je v mých možnostech. A třeba vlastně nevědí, že nějaký jako mindboard nebo něco takového tomu předchází. Tak kam se potřebujete uchýlit a co vás vlastně inspiruje v takový moment? No. Připomenu jeden český film, kdy vlastně toho člověka museli neustále strašně vyděsit a on pak napsal nějakou zajímavou hudbu k filmu. Takže on byl vyděšený a rychle začal psát. Teď si nevím, že tam... Tak to zrovna já nepotřebuji. Myslím, že tam byl Luděk Sobota nebo kdo. Ale většinou to vychází z toho, pro co ten projekt dělám, jestli to je pro komerčního klienta, nebo jestli to je osobní práce, ale většinou přijde ten první nápad docela rychle, ale potom jakoby strávím čas přípravou právě toho plánu, nějakých skic, dělám právě ten moodboard, vyhledávám si jako jiné třeba jiné styly umění nebo jiné fotografie, které mi nějak reflektují to, co kam bych se chtěla dostat. A, takže u mě je ta příprava docela dlouhá a pak ten samotné focení je pak už celkem rychlé. Tady to jsou zase jedny z prvních fotek rok 2010. To jsem začala studovat na Univerzitě Tomáše Bati ve Zlíně, bakaláře, takže dělala jsem tam projekty hodně zaměřené na, na křesťanství. By se dalo říct, jako, že tady to je zrovna projekt o tom, co se stane po smrti. Takže taková jakoby vize. To, že vznikne nový život. Vznikne nový život, přesně tak. A tohle asi nevzniká nový život? Tohle je taková, to jsem brala jako projekce toho, co člověk za život udělal. Tak se mu to vlastně projektuje potom po smrti zpátky. Takže to jsem brala jako takovou projekci. A to je zase ty začátky, kde jsem hodně, to jsou všechno moje zase spolužáci, kamarádi, kteří byli součástí toho. A tohle už je? To je 2012. Zavidíte, my jsme pořád hodně daleko, ale tohle je vlastně série, která je doteďka prezentovaná. Zrovna teď je momentálně na Měsíci fotografie v Bratislavě vystavená a je to série Vanitas homage to Monica Cook. My jsme se inspirovali malířkou Monikou Cook společně s Katarínou Támovou, která se mnou na tom pracovala a vlastně chtěli jsme ty její, ona dělá také hodně hyperrealistické malby, tak jsme je chtěli tak nějak ožít a vytvořit tady ty možná trochu konzumní, nebo jak to říct, naráží to na consumer, jako, jak bych to řekl, jako, že spotřební dobu? Dalo by se tak říct, ano. Ty chobotnice. Já tady mám jenom jednu fotografii, ale je to jako velká, větší série. A to je jenom tady na úvod, abyste viděli ty začátky té tvorby. Tady to si pamatuju, tady tu sérii. To je vlastně, jakoby já jsem se tak nějak rychle potom dostala k focení mody, protože ta stylizace pro mě byla od začátku hodně relevantní, takže to focení mody tak nějak přišlo ruku v ruce a tohle byl jeden z takových prvních editoriálů, na který jsem pyšná pořád, ty fotky mám v portfoliu a jednalo se zase na téma Garden Angels, takže... Tady mám zrovna na dalším slajdu tu přípravu, jenom na ukázku. Tam vidíte moji skicu, která není úplně ideální, možná proto jsem fotograf, ale myslím si, že je důležitý hlavně v té inscenované fotografii si to připravit a potom člověk ví, kam chce jít a samozřejmě nechává to i dostatek prostoru pro improvizaci. Tady je to docela věrohodné, ten výsledek té skici, ale vím, že někdy to tak není, ale je to zajímavý vidět. A tady to ještě jsou zase momenty, kdy jsem neznala tolik lidí z týmu, takže třeba se design jsem si dělala sama
vlastně tu činku jsem si vyráběla na půdě z polystyrénu a smetáku. A vlastně vyráběla jsem si i hodně jako dekorací sama. Takže zase třeba pro spoustu diváků pro mě taky jako je to zkrátka nějaký jako decor styling nebo něco takového. Jo, se design. Dneska si v podstatě už jste schopná nebo už máte kontakty na to, abyste si pro tu vaší danou vizi sehnala set designera. Říkám to dobře? Přesně tak, přesně tak. Jakoby i do dnešní doby kolikrát si ten set design dotvořím nějakým způsobem sama nebo si pořád některé věci vyrábím, ale mám i set designery, kteří hlavně na ty větší projekty to umí. Aha. A jsou to samozřejmě profesionálové, a nemusí to dělat na půdě. Tak mám. Tady to jsou už série, co jsem tvořila po tom, jak jsem se dostala do Londýna. Já jsem tam vlastně šla studovat na magisterský program. Já jsem tam dělala University of the Arts, London College of Fashion. Takže studovala jsem modní fotografii. Ale byla to, řekla bych, že to byl takový mix mezi víc uměleckou a tou módní fotografií a nechávali nám dost volnou ruku a jako svou finální práci jsem dělala tady tu sérii Awakening, která byla inspirovaná Dantem Alighierim a jeho božskou komedii a já jsem to zase vzala ve svým módním duchu. Jak se vlastně tady ten styl tvorby dá překlopit do toho, aby vás ta tvorba živila jako komerčně? Nebo chcete vlastně být komerční? Jako... A kdo? No, no jasně, něco vás živit musí. Samozřejmě. Něco vás živit musí, určitě. Já právě vždycky jdu tak nějak ruku v ruce komerce a nekomerce a osobní projekty, ale vždycky to beru tak, že se chci živit tady tím, co umím. Nechci... že mít nějakou jinou práci a tohle si dělat jakoby stranou. Takže já jsem to už tak nějak brzky od začátku, když jsem vzala foťák, tak jsem si žádala jakoby nějaký finance za tu svou práci a potom jsem to vždycky investovala do těch svých projektů. A takže do nějakých editoriálů a vlastně do těch jo. portfolio shoots, nebo jak se tomu říká. Přesně tak. A doteď to tak dělám, že kolikrát editoriálové věci nejsou nějak finančně dobře jakoby oceněný. Většinou publikace na ty focení nemají velký rozpočty. Mě to většinou pokryje tu produkci. Někdy ani ne, ale pak dělám i komerční věci, které mi jakoby poskytnou tady tohle, abych mohla si vytvořit svoje vlastní věci nebo tady ty editoriálové projekty. Co tam stvárně ta osoba napravo tady? Nebo to není jako, nějak se nevymyká tomu zbytku toho konceptu? Ani ne, on právě, tady tohle je očistec a já jsem jenom chtěla, aby oni se museli zase dívat sami na sebe. Jak vidíte, tak tady to téma toho očistce se tam nějakým způsobem vždycky objevuje, hlavně na začátku. Já jsem dělala hodně tady těch projektů. A vlastně celá ten očistec, mně se hrozně líbilo, že tam ti mučedníci musí nést velký kameny na zádech, aby si očistili ty svoje hříchy. A proto i na tom dalším slajdu vlastně ta modelka nese ten kámen. A já jsem tady tohle vzala jako takový hlavní jakoby, motiv, který prochází skrz celou tu sérii. Přesně tak, přesně tak. A vlastně tady zase jenom ukazuju ten nákresek, a že to docela sedí k tomu výsledku. I když samozřejmě ta modelka chudák vypadá hrozně na tom nákresku, ale docela to k tomu sedí. Ale právě na ty fotce mi strašně připadá jako taková ta potrstaná. Ona tam taky vypadá hrozně, jako nic proti modelce, víte, jak to myslím, jako, že má vypadat tak jako potrestaný, unavený člověk, který tam prostě trpí za to, co provedl. Jo, dalo by se tak říct. Já jsem to tady právě psala, že wet look, že má mokrý vlasy a tak, takže to docela k tomu sedlo. Můžete i říct, v této době vlastně, jak zhruba velký je ten tým a jako kolik dní, hodin, měsíců předchází té tvorbě? Záleží, jako co je to za projekt. A někdy člověk má na to méně času, klidně to může být třeba 2 týdny. Ale většinou připravuju tak měsíc,
zhruba na ty větší věci. A co se týče focení samotného, tak je to většinou jeden den na jeden projekt. Mm-hmm. Tady v tom Awakening, tam jsou jakoby tři části, takže každá část se fotila zvlášť. Mm-hmm. Tady to Paradiso jsem fotila i dvakrát, takže byly to vlastně 4 dny. To musím přeskočit, jenom kvůli... vysíláme ji na Facebooku, oni by nás mohli zablokovat, protože tam bylo ňadro, takže to by prostě nemuselo projít na Facebooku. Když tam bylo jenom pár vteřin, tak myslím, že režie to stihla, takže to jsem nevěděla, že nemůžeme, takže... Bude to ještě někde dál? Budou tam ty ženy, tak ale mají ten body painting. V tom případě je to asi v pořádku. Dobře. Takže co se týče toho projektu, tak to byly asi 4 fotící dny, ale ta příprava tady byla delší, protože to byl můj finální projekt, takže 2-3 měsíce. Oproti aktuální tvorbě, kterou jsem viděl, tak tady ty barvy jsou takové pale, jako nesité, jsou potlačené. I jako white balance celkově, jestli to takhle, řeší to i takhle jako fotograficky, tak jak jako tu technikály, ty věci, nebo, protože vím, že třeba je spousta fotografů, kteří říkají, no já nevím, já prostě mám 50 a foťák a fotím. No, teďka už to řeším. A tohle je taky 2014, já jsem ještě byla student, ale od té doby jsem potom začala i třeba učit fotografii, takže už jsem se naučila jakoby hodně technickou i znalost, takže třeba vím víc, než jsem věděla tehda, ale pro mě to většinou nebylo tolik o té technice. Já to chápu, ani mi tam nejde o to, že bych tvrdil, že ta fotka by měla být saturovanější nebo ne. Prostě mi přišlo, že to tam prochází tím stylem na začátku a teď přichází mnohem víc barev, saturace. Je to možný. Já si myslím, že to tak, ta saturace je tam i taky, ale možná se to zdá, protože jinak. Tady taky některé fotky jsou focené na film, některé byly. Já hodně tak mixuju ten digitální foťák, ale i třeba středoformát, i velkoformát, takže já to tak mixuju ty formy. Proč se ještě jako pohybujete v prostředí filmu? Proč vlastně moderní doba, digitál prostě vládne? Jako určitě jo, a po většinu, řekla bych tak 90% věcí dělám na ten digitál i kvůli rychlosti, i kvůli tomu, že je potřeba doručit jako hodněkrát věci rychle, ale pro mě má pořád film jako nějakou, jak to říct, možná, že i emoční jako vztah k tomu a ráda čekám na to, jak to dopadne, toho, aniž by to člověk hned instantně viděl. A líbí se mi tam ten moment té nečekanosti. Uh-huh. Líbí se mi, že kolikrát se stane i třeba nějaká chyba, nějaký light leak nebo něco takového a člověk to... Jakoby, flare třeba nebo něco. Přesně tak. Uh-huh. Takže to se mi jako na tom filmu líbí a třeba zrovna ten projekt těch žen je focený na velkoformát i kvůli té kvalitě, protože vždycky byla pro mě důležitý fakt, že to bude vystavený jakoby ve velkým formátu. Velkoformátové tisky. Přesně tak. Takže příprava a takže tak dále. Pro mě jako, když se to nafotí na ten velkoformát, tak to má vždycky jako super kvalitu, no. V tom detailu. Inspirace tělem, to už jste říkala na začátku. Body is my body, asi jasný, že je to váš přítel a máte, jak to tak chápu, tak na něm máte prostě ráda ty tvary a... Jo, já jsem to brala tak, nebo vždycky to tělo, proč se tam objevuje, si myslím, že to vychází z mýho jakoby mládí, že jsem viděla kolem sebe hodně jakoby modních fotek a většinou tam byl jako stejný jakoby styl modelek, stejný styl jakoby krásy nebo ideálu krásy, hlavně u nás jako v té v tady té Western Society, ale proto jsem to chtěla tak nějak jakoby rozbít a vlastně zobrazit, že tam ty modelky nemusí být prostě všechny stejný, že můžou být jako v různých nationalities, různých jako body types a tak, a proto jsem to i tak začala dělat. Což se vlastně samozřejmě, že jako nesleduju nějak fashion nebo něco takového, ale dneska se dá říct, že už se to trošku překlápí možná tím směrem,
Nejenom co se týče tvar těla, jako ta typická kdysi neskutečně hubená modelka, dneska už se prostě naopak mění, různě se to mění. Tak oni jsou vždycky jako různý styly i v té modě, jako teďka se to zase i trochu vrací, tady ten heroin chic, takový ty hodně hudební modelka, taky trochu, no, ale naštěstí je tam i ten proud právě zobrazení jako jiných, jiných těl, jiných typů krásy. Tady já jsem dělala různý jakoby projekty tady na téma toho těla. Tohle je jeden z prvních, co jsem dělala v Londýně. A je to téma právě toho, kdy já jsem právě se zajímala o to, co je ten náš ideál krásy a proč ho vlastně máme. A trochu jsem si z toho dělala to je srandu. Nadsázku, ano. Tady potom se jede Encounters na té práci doteď. Jedná se o právě malbu na tělo a hodně pracuji i s tanečnicema, s tanečníkama, kteří tu malbu vlastně rozhýbají tělem. Mm-hmm. A když takhle mluvíte o sériích, je nějaký časový námec, který si dáváte, protože to už je přece jenom 7 let, ta série stále pokračuje, říkáte? Jo, protože to je něco, to je spíš takový, jak bych řekla, téma. Protože pořád na tom pracuju, na tady tom stylu, kdy mám modela a používám ten body painting, takže to tak nějak pro mě funguje jako never ending. Jo, jo, ono se dá říct vlastně, že můžete říct, že máte nějaký dlouhodobý projekt, jako životní nebo něco takového. Nevím, jestli to takhle chcete titulovat, ale jo, přesně jasně, tak. Každý má jako nějaký směr, který jako sleduje další dobu, je zajímavý. Tak rychle pryč. Jo, ale to je v pohodě. Myslím si, že tohle to nás nikdo snad banovat snad nebude. Jo, až teď jsem si všim toho těla, tam už to chápu. Tam je taky trocha. To je zrovna autoportrét. Ten předchozí. Jasně. A tohle je ta série těch žen, tak to jsme tam ukazovali na začátku. To je taky věc, která začala 2015 úplně prvně, ale zase je to věc, která mi trvá hodně dlouho časově, protože třeba vytvořit jeden tady tu fotku mi trvá jakoby půlka dne nebo celý den, vlastně spojit to s to malování na to tělo. A to samotné focení už tak dlouho netrvá, ale ta malba třeba 3 hodiny. A co třeba světlo? Tady vidím, že je nějaké pozadí. V ateliéru? Jo. A co svícení? Třeba si to jako i to máte? Protože už si nepamatuju, jestli v těch nákresech bylo i to, jak si představujete, že budete ty shapes svítit. Samozřejmě asi jo, ale... Moc to tam nebylo občas to tam dávám. Tady je takový jakoby spíš čistší svícení a je to spíš jakoby softboxová záležitost. A jsou tam vlastně 2 softboxy na pozadí, aby bylo jakoby jednolitý. A potom je tam, myslím, jenom jeden, myslím. Jako key light. Jako tady pro mě to svícení tolik vlastně nebylo až tak možná stěžení jako samotná ta malba a to tělo. Takže je to spíš taková popisný světlo, možná bych to řekla. Tady zrovna je to na té výstavě a tam se mi líbilo, že to vystavili právě v té celoživotní, nebo jak to říct? Life size form, jakože životní velikost. Životní velikost, jednak u jedné jo. V podstatě. Celoživotní nebo... velikost. Jo, to jsem řekl dvě, pardon. Ne, to jsem řekla, jo. Tady to je zrovna věc, která ještě není, jo, tam zase nemůžem možná ukazovat. Tak jdem dál. To je zrovna věc, která ještě není upravená, ani ta fotka, to tam jsem fotila. A tady odskakujeme od těla k environment, takže jo. Něco jako, že to je samozřejmě sustainability, ekologie, voda možná, už dneska bych tady možná i přidal, je dneska téma, který jako hýbe světem napříč. A tak i tomuhle se věnujete. Jo, tak to je moje další taková kapitola, která se vždycky tam nějakým způsobem objeví. Já jsem vlastně už 2017 dělala třeba projekt, který byl pro modní magazín, dalo by se říct spíš vlasový magazín. A dělala jsem to na téma právě tady té ekologie a každá ta fotka reprezentovala jeden ten environmentální problém, jako třeba plastické znečištění. Ta fotka napravo byl třeba palmový olej a vypalování vlastně pralesu. Říkal, že to bylo něco s ohněm, nebo tak jo, jasně. Jo. Takže každá ta fotka byla na nějaké téma.
A tohle to bylo zadání od klienta? Ne, ne. Takže opět editoriál nebo vaše jakoby... Tvorba. Hmm. Oni vlastně mi dali volnou ruku, oni mi jenom poskytli zázemí a vlastně bylo to na mě si připravit to téma. A to je taky z toho vlastně, ta fotka vpravo byla třeba... To se právě snažím odhadnout, povídejte. Co byste řekl? Jo, tak tady to je asi jasně plastik, to nalevo. No, je to spíš jako inspirace voda. A zvedání jakoby, globální oteplování, zvedání vod. Tady to je možná otrávení nějakým... No takhle, já si pamatuju, že když nabourá tanker a teďko z něj vyteče ta ropa, tak to dělá takový dlouhý táhlý šňáry a strašně, když v tom vím, že je to strašně nebezpečný pro mořské savce, ptáky a tak dále, prostě ten marine wildlife, tak vím, že je z toho umývají, je to ono? To je přesně ono. Super, trefil jsem to, já jsem to potřeba nikdy se tím neviděl, ale jo, tak... Takže to je přesně ono, že ona má i tu ruku, jakoby, jak o toho oleje trochu a... Celý, má to být trochu takový jakoby pták, nebo, který je právě v tom oleji, takže to je přesně ono. No tak vidíte to. Já mám blízko k té přírodě, takže to je zajímavý. Přesně to uhád. Jak si vybíráte lidi, na kterých to bude? Je to pro vás velmi důležitá záležitost? Zrovna tady v tom samozřejmě, tam u těch předchozích sérií to chápu, že je to velmi důležité a tady? Taky, taky, jako určitě ten casting... Jsou to stále přátelé, nebo už je to dneska? Dneska už moc, jako taky, taky, ale tady na tady ty modnější věci většinou jsou to jakoby modelové z agentur, takže tam už je neznám většinou dopředu. Takže ale... nepotřebujete tam nějakou osobní rovinu s tím modelem? A ani ne, ale většinou si vybírám lidi, že to tak nějak člověk odhadne podle toho jejich portfolia, ale vybírám samozřejmě zajímavé tváře a většinou se dívám na to portfolio nebo i na jejich Instagram, co je zajímá. A většinou musím říct, že mám pozitivní zkušenosti s těma lidma. Co je pro fotografa mít výstavu? Jako vím, že kolem sebe slyším často... Já výstavu nemůžu připravit, to je strašně nákladný vytvořit print, já si to musím platit sám, to je, jsi blázen, to dneska je úplně jako nenávratná záležitost, proč bych to vůbec dělal, jako mi někdo třeba řekne. Já si myslím, že je to takový jako výsledek té tvorby, kdy člověk to vidí reálně hmatatelně, v dnešní době je všechno online, člověk to má pořád jako v počítači a ta výstava je konečně moment, kdy člověk si vydechne a vidí to. A má čas se na to tak nějak víc podívat a vidí myslíte tam ten i vy, výsledek. Jako ten tvůrce. Jo, přesně. Jo, jo. Myslím to jako já. Ano. Pro mě je to takový moment, kdy konečně si to vidím a mám jakoby čas a řeknu si, jo, to jsem udělala a povedlo se to. Je to hmatatelná věc. A samozřejmě i výstava je vždycky zajímavá na to slyšet ty názory těch diváků, protože jinak to člověk kolikrát neslyší nebo nevidí a vlastně má to do svého portfolia nebo na prezentaci, ale nemá tam ten feedback. A výstava je zrovna moment, kdy člověk se o tom může víc pobavit a dostane tam i ty názory. Jo, to je, jo, jo, jo. I když zrovna na vernisáži asi hodně přichází přátel, známých a tak dále, tak vám to všichni pochválí. Setkáte se třeba někdy... A třeba zrovna tady jako jsem nějakou... neměla skoro nikoho, koho jsem znala na té... To byla součástí o festivalu v Bratislavě a bylo tam jenom pár lidí, takže tam jsem se s někým jako seznámila nebo pobavila s někým, koho jsem neznala. A dá se taky říct, že pracujete s nějakou kreativní kritikou? Funguje to tady v tom žánru? Například, že byste vytvořila kouhle sérii a někdo by vám to třeba jako negativně kritizoval, nebo vám dá... ráda, může se někdo ozvat. Napište nám to do komentářů, jestli máme nějakého kreativního kritika, nebo tak, takže byste byla ráda jako za konstruktivní kritiku. Samozřejmě nepotřebujete tohle, my vůbec ne... Asi nepotřebujete, tohle mi vůbec nepřipadá jako oheň, nebo... Jako konstruktivní kritika samozřejmě, ale jako jenom jsem chtěla říct, že ano, chybí mi občas takový ten kontakt s fotografy. Třeba teď jsem byla právě v tom Španělsku a na festivalu fotografie, Basket Dog Festival. A oni tam mají teďka jakoby, myslím 3 roky to je, a byli tam právě různí ti další přednášející a seznámili jsme se tam a mohli jsme se bavit o té fotografii a bylo to hrozně fajn, protože to kolikrát člověk nemá, protože sám připravuje
projekty fotí a tak dále. A hrozně se mi to líbilo, že jsme prostě hned věděli, jo, tamhle, tenhle fotograf je dobrý, nebo mohli jsme se bavit i o historii fotografie. Mm-hmm. A to je super, no. Mm-hmm. Takže i pro, už jako takhle to řeknu, jako vrcholného umělce, jako jste vy, tak prostě stále funguje taková ta komunita a prostě takový ten social networking, nebo jak to říct. Ale teda ten reálný, nemyslím ten... Online. Ano. určitě. Já si myslím, že každý fotograf to nějakým způsobem potřebuje a posunovat se dál. Jako si myslím, že pořád mám co objevovat a je super se o tom s někým pobavit a mít jako, a tak se nějak podporovat navzájem. Mm-hmm. No, mě by tam pak zajímalo, když už jste ukázala, teď si nespomenu na to jméno té série, která jela od roku 2015, 7 let, jestli vlastně dojdete k tomu, že třeba za 2 roky si řeknete, tyjo, už mě ta série nebaví. Už jsem jako dozrála do nějakého vrcholu, teď nevím, co tam mám dál přinášet. Dělá. Stát se to může, ale zrovna ta série, to Encounters, si myslím, že je věc, která mě jako neopustí, protože tam se dá dělat tolik věcí. Mm-hmm. Vlastně je to jenom o té práci toho těla a toho body paintingu, takže to se tam asi bude nějakým způsobem motat pořád. Mm-hmm. A co Globe? Globe to je, jsem začala v 2018, tohle je zrovna věc, kterou jsem trochu nějak tak opustila, ale chtěla bych ji pokračovat dál. To je zase environmentální projekt, kdy já jsem měla tady tu kouli a vlastně hrála jsem se s tím, jak občas už nám chybí ta konexe s tou přírodou a vlastně je tam proto i to oddělení tou plastovou koulí. A každá ta fotka byla zase jiná, jako reflexe na jiný problém. Takže s tím tak nějak pokračuju. A vlastně tu kouli pořád mám. Kdyby někdo se chtěl fotit v kouli, taky se ozvěte. Tak možná tady to můžeme jakoby zrychlit, aby jsme se dostali i na nějaký nový věci. Jenom přemýšlím, že... Jsem říkal na začátku, to stihneme, ale že se tady... No, jako je tam... Já právě se dívám, že už máme docela dost hodin. Tak aby jsme se dostali i někam... A na novější věci. To je taky, tomu je i video právě, zase... To je možná dobrá otázka. Hrajete si jako s videotvorbou a jo? Mm-hmm. Tam se vlastně, když půjdete zpátky, já nevím, jestli pojede ten link, když na tohle kliknete možná. Jo, tak je to PDF-ko, tak si myslím, že asi ne. Že to nepojede. Mm-hmm. Já, je to tam. Čeko, nevím, jak bys mi to tady... Že povolit možná? Čeko, tak ne, zpátky. Jo, tak dáme povolit. Zkusíme, se nás tam režie pustí. Že tam by měl být jakoby link. Zvuk je vyplý, jasně, přijmeme vše. A můžeme nechat běžet v pozadí a můžete klidně... A jak tomu zvuk? To bohužel nejde, protože předpokládám, že je tam hudba. Jo, a tam je zrovna totiž... A zase ty práva a tak dále. Tam je zrovna jakoby mluvený slovo, takže možná to nebude tolik dávat smysl bez toho. Tak to jenom ukazuju tady ten projekt toho Eco Warriors. Tam vlastně se jednalo o to, že každá ta vlastně kategorie zase reflektovala jednu věc. Mm-hmm. A mělo to zase trochu jako nadsázku a humor, ale bylo to zase dělané na to, aby si ty diváci, kteří na to koukají, zamysleli víc nás svým vlastní jako spotřebou a zase se dal nějaký víc fokus na ten environment a na tu přírodu. Mm-hmm. Jak spojíte videotvorbu a prostě tady tu dynamickou produkci s fotografií? To taky jste za kamerou vy, ne? Jo. Ne, tady u tohohle zrovna ne. Tady, to jsem jako režisér, takže většinou jsem jakoby spíš jako režie a mám jako kameramana. Ano. DOP. Direktor fotografii. Přesně tak, který to natáčí. Takže, ale já hodněkrát stříhám třeba sama a dělám si jakoby tady tohle, tady jsem si zrovna u téhle projektu dělala i výzkum toho audia a vlastně pak jsem to spojovala s tím výsledkem a to audio je z nějakých starých jakoby dokumentárních a reportážních takových jako úseků, co byly i takový ty starý
filmy britský. A jsou to z různý jako úseky, které se k tomu pak takhle hodí. Myslíte starý dokumentární filmy typu jako BBC? Když jo, takový to British Pate. Já jsem to možná zaregistroval, jako nebo když, já jsem tam taky nějakou dobu pobýval, ale, tak jsem to možná zaregistroval, ale... Jo, tak jsou to jako různý tady, i různý jako starý dokumentární věci. Mohli bychom ještě udělat, aby jsme udělali takovou interakci s diváky, tak já ten link vezmu, pošlu vám ho a vy si ho doma můžete pustit na svém zařízení, včetně audia. A zároveň nás můžete do pozadí poslouchat, to klidně můžu udělat, až nám to doběhne. Jo, to je jenom poslední, co tady zrovna, tam je úplně super audio, to je zrovna na tomhle. To je o kolech. Tady vidíme samozřejmě, jak jste říkala, jako co make-up a takový ty věci, to si taky děláte tam sama, nebo tam máte? Ne, já mám make-up artist, hairstylist, takže mám ty týmy. Jo, vy jste se vlastně i ptal na ty týmy. Ono záleží zase na projekt, ale v dnešní době většinou ten tým je okolo 20 až 30 lidí. Mm-hmm. Takže je to jako velká, docela velká skupina, by se dalo říct. Mm-hmm. Protože je tam kolikrát set designer, potom je tam asistence designéra a tak dále. Se vidím nás teďka už. No, ono to je o tom, že v podstatě tím, jak tady máme možnost to prokládat, tak se to tak hezky všechno doplňuje. Tady už vidíme vlastně tu vizuální, nebo tu fotografickou formu část toho. V tomu byly právě různě jako slogany, takhle. Taky jste je vymýšlela? Taky, no. Jsem to k tomu dělala. Ale nabízelo by se i spojení s někým, kdo vlastně dělá nějaký copywriting, nebo když tady to je jenom jakoby heslovitá věc, ale... Tady se dostáváme už nějaké novější věci i, to je projekt Parazité, to teďka byl vystavený na Global Good Awards Ceremony a to je inspirace United Nations Sustainable Development Goals, vlastně od, no, Spojených národů. Ano, Organizace Spojených národů. Já jsem to nikdy neříkala česky, takže... To je strašně zajímavý, no. A vlastně každá ta fotka zase reprezentovala jeden z těch cílů, který ty Spojené národy mají. Tady to bylo zrovna o renewable energies. O obnovitelných energiích, ano. Děkuji. To klidně říkejte anglicky, v pohodě. Takže můžete jít dál klidně. Tam jsem si vlastně hrála s tím tématem, jako jsme vlastně parazité nebo ne, ale má to mít pozitivní outcome, že vlastně lidi si uvědomí, že můžeme se nějak společně na tomhle podílet a dostat se k něčemu lepšímu. Takže úplně nevylučujete lidi z toho prostředí, ale myslíte si, že jako druh patříme, nebo nemá to úplně navodit dcery, lidi jsou tak silný parazit, že je potřeba odstranit, ne? Ne, to vůbec ne, já si právě spíš myslím, že akorát je pořád potřeba udržovat s tou přírodou nějaký vztah a hodně do té přírody i třeba chodit a vlastně nepodílet se na znečišťování, nebo co nejmíň, nebo přemýšlet i nad vlastním užíváním, nebo třeba i s tou módou. Víc jakoby využívat třeba second hand outlety nebo charity shopy. Ty tady asi u nás to je tolik pravda. Nejsou. Tady u nás tolik nejsou, no. Ale vlastně v Anglii třeba jsou hodně obchody, kde je to obleční second hand, ale zároveň, když si tam člověk něco koupí, tak to jde na nějakou charitu. Takže třeba zamýšlet se nad tím, nekupovat věci jako moc z takových těch... Myslíte nové věci, vlastně v podstatě bych šel do nějakého consumer marketu, jakoby supermarketu na oblečení třeba. Přesně tak. Takže přesně nebudu tak říkat žádný jména. No, ale prostě taková ta rychlá móda, jako spíš se zaměřit na třeba pomalejší módu, podporovat mladý designéry, podporovat místní designéry, anebo případně ten second hand.
Já říkám, že by se dalo se najít úplně všechno. To si jo, to a to i třeba zrovna v Anglii to je jednodušší, i co se týče třeba nábytku, to je taky další věc. Jako já osobně třeba miluju nakupovat všechno second hand nábytek. Mm-hmm. Pokud to jde, prostě všecko se dá sehnat. No tak to je tady trošku takový přesah do toho, že v Čechách se to už jako pak nazývá antikem, ale já si právě tady to strašně miloval na ve Skotsku v Edinburgh, tak tam byl prostě Barnados, nebo co tam bylo, a pak tam byly ještě Cancer Research, taky tam byla Charita a tady ty. A to byly úplně jakoby zlatý doly, nebo jak to říct, jo, přišel, jo. Já jsem si tam koupil prostě takový jako kabinet třeba napsaní, který vlastně jsem v Čechách nikdy neviděl a bylo to vlastně něco ve stylu, že pak když to máte tam šuplíky, jeďko to podevřete a prostě je tam pracovní prostor najednou a samozřejmě nejlepší na tom bylo, že to bylo nádherný kus nábytku, mm-hmm. který byl ještě jakoby craft ten prostě velmi kvalitní řemeslná práce, takže vlastně všechno, jak tady teďko jste jmenovala, tak se přesně tam dá najít, takže to je určitě... Jo, jo. To úplně vás chápu, no, já taky miluji ten stejný nábytek a tak. Tady zase nějaký další, jakoby, environmentální projekty. Má tohle znázorňovat strom? Letokruhy? Jo. Letokruhy stromů. Tohle je i trochu jako spojený s covidem, kdy jsme byli jako doma. A já jsem to brala tak, jak jsme byli jak ty stromy v lese. Aha. A prostě byli jsme tak nějak nečinní a ty letokruhy načítaly se. A takže tam i spojení s tím. Ale má to zase i jakoby trochu environmentální vztah. Tady už se nedá asi říct o tom, že je to fashion, nebo dá? No, bylo to jako tak zase napůl. Je k tomu i jakoby fashion sekce, by se dalo říct. Já jsem to pak spojovala, tady ty portréty, a bylo to pak zpublikovaný v magazínu modním, Pub Magazine. Tady to byla jenom taková věc, kterou jsem si dělala doma s make-up artistkou. Malovala jsem si k tomuto pozadí sama a je to zase inspirace globálním oteplováním a vlastně záběrama termálníma naší země od NASA. A my jsme to přenášeli právě do toho body paintingu zase. Jak se vlastně, jak vypadá vlastně váš třeba normální pracovní den? Pokaždé jinak. To vás baví na tom? Tak docela, jako já jsem ráda za neprázdniny, mám ráda, když mám co dělat, ale mám toho většinou dělat hodně. Záleží, já jsem většinou noční sova, než ranní ptáče, takže většinou pracuji do večera. Mám ráda, že v noci mě vlastně nikdo neotravuje, nikdo mi moc nepíše. Nevolá. Nikdo mi nepíše e-maily a já si můžu vlastně v klidu pracovat na svých věcech a dát si na to čas. Ale a přes den mám takový jako vždycky pocit, že pořád někde musím jet nebo někam volat a tak dále. Ale prostě a nějaký rytmus tam máte, když je každý den jiný, máte nějaké věci, které jsou... Víte, že každý den si ráno dáte filtrovanou kávu. Nebo víte, že v pondělí máte networking day, kdy potřebujete si připravit social networks. A... Vůbec. Ne? Ne? Jsem absolutně nezorganizovaný člověk, ale jako jsou tam možná nějaký málo, že většinou můj manžel skončí v 6, tak jdeme jako na procházku nebo běhat. A to je tak jediný, ale taky to není pořád, protože já mezi tím třeba cestuju, nebo jsme někde mimo, takže to taky není každý den a jinak jediný bod je možná, že si děláme spolu snídaně. A my jíme většinou snídaně až tak třeba ve 12, protože děláme intermittent fasting většinou. Přerušované hladovění. Aha, zajímavý. Že jasně jíme, jako snažíme se jíst 8 hodin denně, takže jíme později. Takže snídaní máme až třeba v 11, 12 a děláme si ji, většinou vaříme spolu, tak to je taky taková věc. Co tak se potkáme. Vlastně při, já nevím, dám příklad, měli jsme tady rozhovory i na minulých Fotoškoda festech se svatebními fotografy třeba a tam ten fotograf často řekl slova jako
No víš, já jako fotograf nemůžu být jenom fotograf, já taky musím být marketér, musím být webmaster, tvořím si sám web a tak dále. I když jsem už na vysoké úrovni v našem českém rybníčku svatební fotografie a jsem za to jako velmi dobře placen, tak nemůžu stejně, nebo nechci si ani jako najímat firmy. Jak to máte vy na třeba tvorbu webu a jak moc je pro vás důležitý styk s vlastně těmi potenciálními diváky vaší tvorby, nebo jak bych to řekl, sledujícími, nechci říct jak sledujícími, že to zní jako, že Instagram sledující, ale víte, jak to myslím. Jak je vůbec pro vás důležitý se vyskytovat na sociálních sítích dnešní doby, jako jsou Instagram, Facebook, třeba i TikTok, nebo třeba profesionální síť LinkedIn? Jo, tak já začnu od začátku. Co? Mám do toho úplně skočit. Já to... ne, já jenom, že první bylo tedy, jak moc se snažím, jak moc dělám si vlastní marketing a web. Dělám hodně věcí sama. Občas mám pomoc na věci jako retušování fotek. Takže třeba můžete jako outsourcovat ten edit. Vlastně. Přesně tak, tak to občas dělám. Ale hodně věcí si dělám sama. Web, momentálně web, co mám, jsem si dělala sama, ale měla jsem teďka, nebo teďka řeším, že se bude dělat nový web a mám na to, jakoby, že se to udělá pořádně, protože web, co mám, se dělala přes Wix platformu, takže to jsem si jako řešila sama, ale marketing určitě hodně si dělám sama. Mám jako sice reprezentaci dvou agentů, jakoby jedna agentury mám v Londýně a jednoho agenta mám tady v Česku, takže tam je jakoby velká pomoc tím, že oni třeba dostanou nějakého klienta a já můžu na to reagovat s nějakým PDFkem, s nějakou prací. To je určitě pro diváky zajímavá forma, protože mnoho z nich neví, že vlastně je potřeba mít takovouhle reprezentaci, třeba agenta. Jako je to určitě... Při jaké úrovni jako by mělo toho, nebo by jsme jako tvůrci chtěli mít toho agenta, jestli mi rozumíte. Víš, jako... Já si myslím, že to asi každý musí vědět sám, jak se cítí. Nebo jak se cítí jako zkušeně. A taky nefunguje to pro všechny. Třeba znám fotografy, kteří agenty měli a opustili a chtěli být jakoby na vlastní noze. Ono asi je potřeba to zkusit a vědět, jak to třeba funguje. Já taky to pořád jako řeším, třeba toho anglického agenta přemýšlím, že zase vyměním, ale... Že nerozumí česky, tady jsem to kouká. Omlouvám se. Ale to ještě nevím, ale prostě ne vždycky to funguje, ale když to funguje, tak je to fajn. A je tam ta podpora toho, že člověk nemusí si všechno řešit sám, je tam podpora toho, že ten agent může pomoct s různýma smlouvama a s tady těmahle třeba i produkčníma věcma, takže... Já to doporučuji, ale není to pro všechny. A taky samozřejmě to záleží asi na stylu fotografie, kdo koho má. A řekla bych, jako, jak se člověk cítí. No? Jako, asi se to těžko dá definovat, jako kdo je kde. Asi ne úplně, když člověk začíná, že jo, a pomalu nerozumí jako, nastavení foťáku, tak to asi není správná volba. Ale řekla bych, že ten moment, kdy si chcete najít agenta, je když už vidíte nějaký svůj styl a lidi vás za ten styl vás volají na práci. Tak tam je asi už moment, že už máte svůj vlastní rukopis, tak tam je pak dobrý už moment si toho agenta najít. Jasně, chápu. Další kapitola. Tady to se jmenuje epické setkání. To je jenom jakoby můj takový vlastní název. Tohle jsou hodně právě módní věci a nebo nějaké projekty, které jsou takový hodně mimo fantazii, hodně o surrealismu, hodně o nějakých takových snových projektech. Tohle je zrovna projekt pro módní magazín Vision. A oni po mně chtěli, abych nafotila něco inspirovaný japonskou karetní hrou Hanafuda. A každá ta karetní hra je vlastně hodně vizuální, hodně taková kaligrafická a my jsme to zase oživili naživo ve fotce. To je zase nákresek, tam by mělo být video, tak nevadí.
tady vlastně jsem spolupracoval se skvělou set designérkou Lidiou Chen, která malovala všechny ty dekorace přímo na to focení. Aha. A vlastně jsou celý vyřezávaný ze dřeva a ručně malovaný, takže všechno to bylo přímo jakoby na ten projekt. Hmm. A to je pak z toho ta výstava, co jsem ukazovala. To byl docela rozsáhlý projekt, já jsem pak na tom dělala i jakoby video, dělalo se tam behind the scenes video a pak jsem ještě dělala jakoby 3D, spolupráci s 3D artistem, který jakoby vytvořil takový jakoby vizuál. Skulpturu. Takovou jakoby 3D vizuální skulpturu na to. Tady další projekty, tady hodně i pracuju jako s futurismem, s tím, kam se možná dostáváme, že hodněkrát jsme víc jakoby online než v reálu. Hlavně i třeba s tím covidem. Hodně lidí bylo doma, všechno je přes Zoom. Dalo by se říct, že tam, co třeba aktuálně se už začíná mluvit o metaverzu a o životě v dalším něčem světě jakém si vlastně ani nevím, jak to popsat, neznám tu definici správnou. Mm-hmm. No, jako mně to přijde hodně jako zajímavý tady to téma, jak se vlastně mění ta společnost s tou technologií, kam se vlastně dostáváme i co se týče komunikace. Takže hodně dělám i tady tyhle věci. Tohle zrovna bylo i zaměřený hodně o tom, jak se člověk může změnit z hlediska make-upu, takže tam mám i nějaké jakoby fotky třeba drag queen. Ale tady to je zase to téma toho, jak je ten vizuální svět. Tady jsem chtěla jenom jakoby poznačit, že já třeba, i když ty fotky jsou hodně jako bohatý, nebo je tam hodně věcí, tak většinu, já bych řekla 99% je prostě dělaný ve foťáku, že já málo kdy retušu, nebo málo kdy... Není tam žádný hard edit nebo photoshopový zásah jako extrémní do malování něčeho, je to zkrátka tak, jak to bylo, tak vlastně už, nebo je to fyzicky vytvořené, abyste to zaznamenala, není to tak, že je to dodělávaný v počítači, takže to není jakoby digital composite nebo něco takového. Přesně tak, že třeba tady na té fotce hodně lidí se mě na to ptá, jako jestli je to tam domalovávaný potom, ale je to vlastně reálná fotka, je to vlastně jedna fotka, není to žádný jako double exposure nebo něco takového. Jedná se jakoby o spojení dlouhého času s bleskem a zároveň malováním laseru, takže je to jako spojení víc elementů, který vlastně tu fotku vytvoří. A tady to je stejný, ta série, taky je to vlastně všechno ve foťáku, kromě těch rohů, to tam jsou nějaký ty pixely, to je jakoby editační záležitost, ale samotná ta fotka je jakoby takhle udělaná, že jsme používali i zaoblený zrcadlo za těma modelama a to zrcadlo bylo ještě pomalovaný. Takže to vytvoří, pak odráží. Přesně tak a dělá to takový jako zvláštní efekt a ještě tím, že tam byla ta malba, tak to vypadá hodně digitálně, ale je to vlastně všechno reál. Reál fotka. A vlastně měli jsme k tomu toho make-up artistu, ten dělal zase z 3D 3D tady tou tuškou, kterou se dá vlastně udělat tady ten make-up. Zajímavé. Je to vlastně jakoby 3D tiskárna, ale vlastně taková jako free. No, ony se dá použít taková, že to je fakt jak tuška. Aha, a tím se vlastně tvoří tady ty... Jasně, tady ty věci. To je další jakoby modní projekty. To je taky už starší 2017. To je ta první spolupráce s Vogue Italia online. Série Elf Stories z Islandu. Mm-hmm. Island vždycky doporučuju všem, jeďte, hlavně v létě, protože budete mít světlo 24 hodin denně. Sen pro fotografii. A není tam i taková ta raw nature jako inspirace na Islandu, že tam je taková ta... Nedotknutelná příroda. No, takový jako hodně. A taková vulkanická činnost, jasně. Takový to primární... Určitě, no. Jako pro mě se hrozně líbilo, že vlastně fakt tam nebyla noc. Takže jsme mohli jít i na místa, které jsou známý nebo turistický a vlastně v noci, třeba v jednu ráno tam nikdo nebyl. Takže si člověk tam mohl nafotit to bez lidí. Jenom s modelama. Voda? Feeling blue? Ne? Taky, no, pod... jakoby Feeling Blue je vlastně znamená ve výsledku jako smutek.
Protože to se používá, že když se člověk cítí modře, tak je vlastně v depresi nebo je smutný. Já jsem to dělala pro kamarádku, která právě měla depresi, tady ten projekt. Ale bylo to inspirovaný i právě třeba Picassem a jeho modrým obdobím. On vlastně taky, že jo, měl tu depresi. A já jsem dělala tady to téma, kdy ti tanečníci reprezentovali právě tu nemoc, nebo tu depresi, nebo ten smutek. A je tam ta hlavní modelka, ta bude na další straně, ne, ještě na jedné, to je behind the scenes, která jsem chtěla, aby jakoby bojovala s tady tím a aby tak nějak vyhrála. Ale měla jsem tady tu vizi třeba, že sedí v tady té slze a kolem ní jsou ty tanečníci různě obklopení. A vlastně zase jsem měla se designérku, která budovala tady tu slzu přímo na to focení. Ta produkce finančně musí být i strašně jako náročná. No, jako tohle bylo editoriál, zase to bylo pro Vogue Italia online, co bylo super, že většinou lidi mají zájem se toho účastnit, takže není to jakoby placená věc pro někoho, ale vlastně já jenom platím tu produkci, nebo to studio, tedy ten set design a tak dále, takže ono ve výsledku to nebylo až tak strašně, já nevím, studio, možná. Už jste říkala, máte vlastní studio? Nemám, ale přemýšlím teď nad tím, už jako... Se někde ještě víc ukotvit, jako... Jako, já totiž hodně třeba cestuju teďka, takže je to náročný to nějak tak spojit a taky každý projekt je jiná velikost, takže někdy potřebuju fakt jakoby velký studio a zase v Londýně jako takovýhle velký studio už taky jako nejsou nejlevnější a nechci se úplně zavázat na jako roční smlouvu. Video? To je video, no. Nemusíme. Můžeme je dát, to je docela dlouhý. Taky další projekt. Tohle zrovna bylo taky Vogue Italia online, ale bylo sport, to... Fashion, bylo to i sport. Já jsem to dělala i jako... Já každý rok dělám kalendář pro naši rodinnou firmu. Aha. Kávé řezáč. Udělám na v té reklamu. Oni dělají... My děláme sportovní sítě a já pro ně dělám kalendář každý rok. A vlastně můžu si dělat, co chci. To musí být úžasná jako svoboda a zároveň jako asi pro spoustu klientů. Jak se ta firma jmenuje? Kávé řezáč. A dělá sportovní sítě. Teďko tam vidí fotky, jako jejich zákazník, fotbalista, nebo třeba sportovní klub. Někdy tak, se to jako... Jak to k ním hovoří, ta někdy tvorba? Se to potká s hodně jako negativním reakcí, ale zase jako hodně i pozitivních. Takže jako vzbudí to zájem. A to je důležitý. To je důležitý. Já mi tomu říkám, že to je náš vlastní jako Pirelli kalendář. Hezky. A vlastně celý tady tohle bylo o tématu jako takových těch řeckých bohů, ale jako udělat je sportovních. Takových bohů. A každý měl jako jedno téma, každý měl jeden jako sport. Takže tak. Tohle je vlastně návaznost na koronavirus. Já jsem dělal tady tu... Nesmím říkat? Ne, říkaj to. Jo, protože já vím, že někdy se to nesmí. Neřešíme to. Tady vlastně to bylo o tom, že mají tu spojenou masku do jednoho a jsou vlastně spojení všichni dohromady. A já jsem dělala to téma jako inspirace trochu tím koronavirem. Mě docela třeba osobně inspirovala ta invence těch lidí, jak se dělají vlastní masky třeba v Ázii. Takže my jsme dělali celý tady to téma. Ale ta fotka té skupinovky je pro mě taková reprezentační té doby, že vlastně všichni jsme s tom spolu. A zase je tam to spojení tou maskou. A tady potom další fotky, kdy já jsem pracovala zase se set designérkou, dívali jsme se na historii masek a vlastně fotili jsme to v přírodě a byl to jeden z... To byl vlastně můj první editorial po tom lockdownu, kdy jsem byla doma, takže jsme tam ani neměli make-up, vlasy, všechno se to... Vlastně produkce byla u nějaké paní, která nám, jako, že jsem si u ní zaplatila Airbnb. Takže tam byla jako zázemí naše. A chudák se bála, že jo, aby jsme jí tam nedali ten COVID, protože ještě všichni z toho byli jako to, ale nechala nás tam a pak jsme fotili v parku.
Tam je určitě se nabízí otázka, co nějaký location scouting a takovýhle věci. Je to pro vás důležitý? Taky děláte si to jako sama? Taky si to dělám sama, no. Hodně to mám s tím, že třeba po Londýně já prostě jdu občas jako na výlety. My hodně s manželem občas chodíme jako na nějaký jako treky, třeba krátky. Třeba v covidu jsme spali, jakoby, to je nezákonný teda v Londýně, ale třeba si vezmeme hamoky a spíme prostě v lese jako homosáci. Ale mně se to hrozně líbí, protože je to takový zase to spojení jako no. s tím reálném a vlastně si to jenom jako jít do přírody, prostě dát tam hamok a spat tam, mně to přijde super a já tím získám i hodně různých jako lokací a hodně jako z těch projektů je dělaný přímo prostě v Londýně, ten les je zrovna taky trošičku víc na východě Londýna, ale je to vlastně pořád jako dosažitelný. A třeba i ten projekt s tím očistcem, jak tam mají ty kameny, tak to vypadá trochu jak poušť, ale je to vlastně zóna 2 v Londýně, taky nějaký jako jsem objevila tam. Takže hodně to taky řeším, no, si sama. Tady je video, zase to asi nepojede. To je zase projekt, to bylo pro Dolce Vita tady u nás, ale byl to projekt i s Canonem. Oni to natáčeli z toho videa, takže se to tak spojilo dohromady. A zase téma pandemie a vlastně toho, jak nám chybí ten vztah mezi náma. Byl to zase odkaz mýmu bráchovi, který mu je teďka 19. A vlastně celý rok byl furt doma. A říkala jsem si, já v 18 jsem furt někde byla s lidma. Takže to byl trochu odkaz jakoby jemu. Řekla jste tady, že to je i vlastně, že z toho kanálu dělal nějaký video. Třeba to vás, doufám, že to všichni vědí, že jste ambasadorkou Canonu. To bychom měli říct, ano, jsem Canon ambasador. Říct. Hraje to pro vás jakou roli jako v tom kreativním světě? Může se stát, že pro tvůrce to přinese zakázky nebo něco takového? Nebo to... No, jakoby Canon jako je super, protože oni hodně mi pomáhají nebo hodně mě zvou na různé přednášky. I díky nim jsem vlastně tady a byla jsem i v tom Bilbao, takže pro mě je fajn, že mám víc to zapojení do té fotografické komunity díky Canonu. Nevím, jestli přímo zakázky, ale určitě tady ty spolupráce. Takže ten networking, takový to, ty přednášky, taky víc jakoby to technický zázemí, takže nemůžu si stěžovat. Tady to je téma zase Ukrajina trochu. Jsem dělala jakoby... A dynamika je samozřejmě nějaký double exposure, není to nějak dodělávaný, nebo? Není, a je to zase jenom jedna fotka, není jo. To double exposure. Aha, okay. Je to právě zase ta kombinace té techniky, jakoby blesku ano. A dlouhýho času a já vlastně většinou mívám ještě na tom stálým světle, který definuje ten pohyb. Mm-hmm. Tak mám třeba filtry, které vlastně dodávají tomu i další barvu třeba. Jaký třeba filtry můžete dát nějaký tip pro diváky? Jako barevný, no... Aha, myslíte jako barevný, takže ne, jako že by dělali třeba polarizační, ale myslíte ne, teďko ne, já myslím, jakože třeba, když mám blesk... Jo, tak gelový. Tak mám potom i nějaký stálý světlo, který má prostě, jo, ty gelový filtry barevný. Ale tady to bylo prostě stálý. Tohle je zrovna série, která ještě není zpublikovaná, možná bych to tady neměla tolik ukazovat. Prosím nezdílet. Tohle vyjde příští měsíc v magazíně v Číně a celý je to inspirovaný právě... Jsem přeskočil. Jo, právě těm Dutch Masters, takovým tím holandským zátiším ze 17. století a my jsme to celý vlastně zase oživili. Oživili naživo, to je nějaký moje téma, co dneska nám tady říká. Ale zase tam pracuju s tou technikou toho dlouhého času. Já tady mám zase video ukázané, to tam nebude, tak můžeme přeskočit. To je z toho, jak se to tvořilo. A zase je to jakoby celá spolupráce se designovýho týmu. Měla jsem tam designérky, které dělají tady ty květiny, nadorozměrný. Měli jsme tam i toho jednoho designéra, který dělal tu vázu a je tam i mucha, kterou dělal. To tam je asi vidět, když se vrátíme dvakrát.
tak tam je třeba tady vidět ta mucha na té váze. Jsou tam tady ty detaily, kterých se vlastně všechno vyrábělo přímo na to. Ty květiny se půjčovaly od designerského týmu. Skutečně. Hraje pro vás roli ohnisko nějak výraznou? Jako objektiv, který si zvolíte? Nebo... Jo, já, jako dřív ne. Dřív mě to bylo celkem vlastně jedno, ale hodně ráda fotím ze širokou uhlýma objektivama, ale záleží, jako co je potřeba. Teďka už víc tomu rozumím, tomu ohnisku, takže si s tím víc jakoby hraju cíleně, takže trošičku... Takže jsme viděli u té předchozí série, že jste tam využila vlastně tu distorzi toho wiringu. Přesně jo. Tak. Mě to hodně baví, jako já se ráda hraju s tím, jak to mění tu perspektivu a mění to ty tvary těla zase a tváře a tak dále. Taky ještě nespublikovaná série. Nejda. Můžeme to pouštět, jo? Můžeme, a tak ono tohle jde zrovna do online jako magazínu, a tak to vyjde asi taky... Myslím, že příští měsíc nebo tak. Takže to je taky nová série. To je zase inspirovaný tou designérkou, která je z Vlámska. Kde to je? Welsh Wales? No, ale Wales? Říká se to jako vlámský, ne? To nevím. Možná, když se to tak popisuje, jako že vlámský. No, možná jo. Teď úplně, abych tady něco neřekl, co to, ale... Já taky nechci to nějak. Jestli je to Welsh, tak můžeme říct, že je z Walesu. Prostě. Jo, dobře. Welshský možná. Jo. No, vlámský. No. Tady to je zase modní věc. To je jako... Za mě je to věc, která... je hodně jakoby fakt modním jakoby světě. Můžete říct, že je hodně komerční oproti tomu, co ne? Je to jakoby víc trošičku komerčnější, nebo míň jakoby artistický možná, ale pořád si myslím, že tam je vidět můj rukopis, ale je to věc, která byla hodně jakoby produčně zajímavá, bylo to vlastně focený v New Yorku a je to jako velká celebrita, ona je vlastně ta Martha Hunt známá a je jedním z těch Victoria's Secret andělků. A bylo to jako zajímavý pro mě jako zkušenost a dělalo se to pro Numero Russia a bylo to jako digitální cover a editorial tištěnej. A měli jsme jako super na to oblečení, no. Bylo to všechny tady ty... Dá se říct, že vás to baví stejně jako editoriál, který děláte čistě ve svojí kompletní režii a roli, jako, nebo... Jako tohle bylo... Spousta lidí má někdy, že třeba některý jako žánry fotí méně raději, ale vědí, že je to pro ně jako, že to má pro ně finanční přínos větší a tak dále, a zase pak je taková jako volná tvorba, si myslím. Jako mě to určitě bavilo a bylo to, jako pro mě to bylo super, že vlastně tím, že jsme měli tady tu super modelku, tak jsme dostali třeba lokaci zdarma, penthouse bar, prostě New York. Je to takový ten pocit, že si člověk říká, wow, ok, tak teďka všechno se děje. Ale bylo to i hodně náročná věc, protože prostě spíš jakoby ohledně nějakých lidí a ta stylistka, která na tom dělala, byla dost šílená a já jsem u ní spala tam. A ona byla dost taková jako labilní člověk, takže jako třeba já vím tady ty osobní věci, ale na druhou stranu si toho pořád jako vážím a vlastně domluvala jsem si to i já spíš sama. Toto je už je jiný projekt teda. Ale ten předchozí, já jsem vlastně na to našla sama sponzora, jednu čínskou designérku, která pak měla to oblečení na coveru, která to celý vlastně sponzorovala. Takže se to nějakým způsobem událo, ale i díky tady tomu sponzoringu. Jasně, no. Tady to je, ta předchozí byla herečka z Game of Thrones. To jsem dala, že si to lidi možná tady znají z hry o trůny. Tyjo, nevím, ona tam hrála Ygritte. To nevím. No já jsem taky nevěděla. Já se přiznám, že jsem pak vynechal několik sérií, protože tam pro mě byl tragický nějaký event, strašně silný, a tak jsem to, byl tam ten Red Wedding, tak jsem to úplně vypnul, říkám, to je tak silný, že končím prostě s tím, a pak jsem se k tomu vrátil. Já právě vůbec ne, já totiž nesleduju seriály vůbec. Já totiž mám takové jako svoje vlastní pravidlo, že
Já to už vím, Ingrid, samozřejmě. Že nesleduju jako seriály, abych, že vím, že bych to pak sledovala jako celý. Jo, aha, jasně. Takže pak chytne člověka takový to, že vlastně tomu dá 4-5 hodin denně. Prostě, že dá několik dílů za sebou. Jo, já jsem zrovna ten člověk, takže já jsem si řekla, že já vlastně vůbec nesleduju seriály, vůbec jenom filmy. Aha. A nebo dokumentární nějaký seriály, co vím, že skončí. Mm-hmm. Ale seriály vlastně mě to hrozně štve, že to nikdy nekončí. Mm-hmm. Takže to nesleduju. No a tady nějaký další modní věci. Rodina? Tady jsem dala ještě kategorie rodina. Tady jsou i víc takové jakoby osobnější projekty. Takže skutečně berete rodinu jako do, a dáváte si je před fotoaparát a tvoříte s nima? Taky, to tam bude. Ale to je výzva? To jsou zrovna modelové teda, aha, ale dala jsem to tam, protože to bylo na téma rodina. Aha, jsem fotila pro časopis Pilot. A já vlastně v té době můj tatínek byl nemocný a umíral, takže já jsem dělala tohle jako na takový vztah mezi dcerou a otcem. Mm-hmm. Takže proto to tam mám i jako takovou spíš osobní, mm-hmm, osobní projekt. Hmm. Je možný, že jsem toho modela někde viděl? Já jsem potom tu fotku tady tu vpravo jsem poslala do Portrait of Britain. Ono to právě byla jedna z těch vítězných fotek, takže ono to potom hodně se objevovalo i jakoby v médiích a mm-hmm, tak dále. Myslím, že BBC to dávali a tak. Mm-hmm. Takže to tam bylo. A tady na té další už právě jsou i moje rodina zrovna. Tady v body paintingovém duchu. Zase po malovaní. Já jsem právě vždycky, když jedeme na dovolenou, tak je využívám. Mm-hmm. A vlastně tady to jsou ty projekty, kde jsem jenom já a ten model. A vždycky to dávám i jako nápad pro diváky, vlastně, že nemusíte začínat někde daleko. Mm-hmm. Můžete právě zapojit tu rodinu nebo kamarády a můžete vytvořit hodně zajímavé věci. Mm-hmm. Co jsem tady dala, že jako můžem tady skončit, já nevím, jak jsme s časem, ale když tak je tam potom komerční sekce, takže další bude komerční sekce. Tak toto jsou vlastně různé jako spolupráce nebo komerční záležitosti. Tohle je zase pro kalendář sportovní. A je to zase ten váš? Ne. Jiný. Je to zase ten náš. Jo, je to zase ten náš. Ale zase jsem to dělala jakoby takový sousuší nebo tu hru s tím tělem. A je to hodně zajímavý projekt pořád pro mě. Je to takový něco mezi zase tím osobním projektem a tím komerčním. Mm-hmm. Takže jsem tam dala. A tady jsem dělala i vlastní styling. Doma jsem si běhala s punčochama a pingpongovými míčkama. A bych řekl skoro, že to jak vypadá jak propletený korály, protože korály jsou taky takový toho, nebo vypadá chapadla. To trochu, no. A vlastně jsou to všechno nohy s těma pingpongovýma míčkama. Ale vlastně nevypadá to na začátek, když se na to člověk koukne. Je tady vlastně další. Tady jsem taky dělala styling. Některý ty svetry jsou půjčený z HM-ka, pak vrácený. Taky doporučuji divákům, že můžete sehnat styling všude. Já vím, že kamarádi dělali Británii vlastně takový ten, že props dělali, aha, že vlastně si to online koupili. Pak to vrátili. Všetně vlastně nechali tam ty cedulky a pak to vrátili a vlastně všechno je v pořádku, mm-hmm, protože se naplnila, prostě ty obchodní podmínky jsou dodržený a jo, tak, jo. Ale vlastně se takhle mohli dostat jako rychle k nějakému oblečení, který potřebovali pro modely. To je přesně ono, no. Vlastně já jsem to koupila z HM-ka třeba ty dva svetry na krajích, nebo i ten zadu, jsou vlastně tři svetry tady, ty zany. A jsem byla úplně nadšená, že měli přesně tady tu kolekci a ten zbytek jsem koupila, nějaký punčochy zelený a uprostřed je i takovej ten celo obleček. Mm-hmm, overall nějaký, no. Jo, tak to jsem jako už fakt koupila, ale ty svetry jsem vrátila s cedulkama, všechno v pohodě. Tady zase editoriálová věc, teďka dost nová, vyšla, to byla vlastně cover story v červnu pro zase ten čínskou publikaci. To se jmenuje South China Morning Post a oni mají Style magazine a to je vlastně na to.
A tohle bylo inspirované zase jako instabilitou, trochu pandemií a vlastně i kinetickým uměním. Mm-hmm. Takže inspirace na to. Takže modní záležitost. Vlastně. Ale zajímavá. Taky teďka jsem fotila v září. To je vlastně využití jenom krystalu. Mm-hmm. A, ano. Takže je to zase jako reálná fotka, není to žádný jakoby Photoshop, prostě jenom takový ten prism, ten krystal. A ta fotka vpravo, to byla jako zajímavá věc, to jsme vlastně vyřazávali s manželem tady tu desku, tady tu hlavu. A zezadu je vlastně daný zrcadlo, takže se to znásobuje. A jasně, chápu. Hmm. To vytvoří velmi... trojrozměrný. Trojrozměrnou věc. No ale vlastně je to vidět na těch vlasech, které jsou daný k tomu, že je to odraz. Jo, ale jo. Těžko vidět, no. Ale taková zajímavá hra. Taky jako nová věc. To byly vlastně dělaný, my jsme dělali videa pro Canon, takový edukační, který vyjdou, myslím si, že za pár měsíců. A z toho se, z toho se udělá právě focení, který jsme si dali jakoby do portfolia. Preciosa. Česká Preciosa. Dělala jsem pro ně dvě kampaně. Hodně dobrá spolupráce se design právě Marek Cpin, hrozně talentovaný scénograf a se designer. A vlastně spolu jsme dělali tady tu barevnou kampaň 2021, která byla fakt super. Bylo to celý jakoby o barvách a zase hodně volná ruka. Takže jsme vyřezávali tady ty laserové jakoby řezy těch plexiskel. A třeba tady je zajímavý, že ty šaty jsem doporučila já, že si myslím, že když něco, máte nějakou vizi, tak bych to, tak se snažím co nejvíc jako se starat i o ty další věci, jako vlastně. Styling. Takže to jsem třeba doporučila designera, který dělá hrozně super kolekce právě z Číny, myslím je Wen Dawson, tak nějak se jmenuje. A vlastně oni to domluvili, ta Preciosa, a poslalo se to, takže se to podařilo to tam mít. A modelku jsem taky vlastně domluvila z Anglie, s kterou fotím, a přijela vlastně se mnou z Anglie na to focení do Prahy. Když takhle pracujete s barvama, studujete i nějakou barevnou paletu a doplňující se barvy a tak dále, nebo to dělá ten set designer? Dělám to hodně já, jakože většinou dělám ty barvy. Já jsem dělala i video na YouTube o barvách zrovna. Můžete se podívat. To je možná dobrý point. Máte vlastně klasicky svůj YouTubeový kanál, kde občas dílíte jako zákulisí tvorby? No, mám YouTube kanál, ale naposledy jsem tam nahrála jenom dvě vlastně videa hlavní a to bylo tak právě zrovna v tom, kdy jsem byla doma v té pandemii a měla jsem na to čas a teďka je trochu problém s časem, ale mám a jsou tam právě tam video o barvách. A chtěla bych teďka nahrát jakoby víc, mám teďka ty videa, co jsme dělali pro Canon, bych chtěla nahrát i tam, protože jste dělali právě o práci jakoby se zrcadlem, s odrazem a takový jakoby vizuální typy, tak jsem z toho chtěla udělat video, tak snad bude čas na to. Ale já vždycky jako mám to hodně, než se na to člověk dostane, no. Toto byla vlastně kampaň 2022 a dcera vyšla minulý rok, oni to dělají vždycky hodně dopředu. Taková víc jakoby sportovní. A zase se design od Marka, což bylo super. Tady je zrovna jediná výjimka, že je digitální malba. Aha. A to dělala ta designérka. Ona si vzala ty fotky a pak jakoby je trochu upravovala jakoby digitálně. Takový to rozpíjení, tady to myslíte okolo. To rozpíjení okolo. Ale je to vlastně pro ní kolekce. Ona dělá taky hodně barevné jakoby věci. A fotilo se to v Kew Gardens, což jsou botanické zahrady v Londýně. Mm. Ona tam měla nějaký kontakt, takže jsme to dostali za docela dobrou cenu. A strašně krásná lokace. No. Taky nějaký další kampaň. Tady jsem jenom chtěla ukázat, že třeba tady ta kampaň, nic moc se tam nedělo, jakoby vizuálně tolik. Tak já jsem tam udělala tady ty malůvky se sama, protože vlastně tady je jediná věc, že jsem si to nějak tak ozdobila vlastně
nějakýma malůvkama. Vypadají trochu jak od pětiletýho člověka, ale vlastně se to k tomu hodilo. Takže jsem si to tak ozdobila víc. Taky nějaký kampaně, toho byly šperky zrovna. Jo, reflexe, hezky. To bylo pro Canon, taky kampaň Canon R6. Oni mě vlastně natáčeli. Ono to tam je na dalším slajdu, ale to tady neuvidíte teď ty videa. Myslíte při tvorbě vás natáčeli? Natáčeli, no. Představení R6, jo. Jo. To vlastně o tom to bylo a ty fotky jsem dělala tak jako extra a oni pak z toho dělali nějaký články. Tady to je fotbalista, to byla pro něho portréty. Zase jakoby zajímavá hra se světlem. Tady zase využití toho mýho stylu pro komerční věc, to bylo pro Pumu. Jsem dělala pro ně nějaký jakoby online kampaně. A tohle bylo Zalando. To jsem dělala i pro Pražský Fashion Week. Tam byla výstava vlastně toho téma Real Life Luxury a celý jsem to jakoby dělala celou tady tu scénu zase a zároveň jsme dělali tady to focení. Tam to bude, myslím, vidět na dalším slajdu. A to jsou ty fotky. Já jsem brala to Real Life Luxury, že vlastně zase to spojení jako s tou přírodou, že kolikrát to je to Real Life Luxury. Takže to bylo trochu zase nadsázka malinko. A vlastně vzali jsme tady ty drahé jako věci a kabelky a dali jsme do toho mrkve. A tady vlastně je ta instalace, jak to vypadalo na tom Fashion Weeku. Vlastně k tomu se dělala i celá tady ta scéna se senem a byly tam ta pšenice a tak dále. Ale je to zajímavý, no. A vlastně dávali jsme potom i ty reální jakoby věci, ty kabelky a tak dále do prostoru a v tom byly právě různý jabka a ovoce a tak. To je zajímavé. Tady potom to, co jsem zmiňovala, to Národní divadlo, ta inscenace BPM, teďka to pořád jako jede a na tom jsem spolupracovala i s Lunchmeat studiem a dělala jsem zase celý ten stage design tady těch kruhů. To zase sedělo k tomu tématu. To bylo jakoby celý o tom, jako o společnosti a vyčlenění ze společnosti, najítí si vlastního sebevědomí, vlastního slova. A proto já jsem řešila hodně to téma toho kruhu, vlastně vyčlenění se z kruhu. Jo. A tak. Tady to jsou zase videa, takže tam už to možná to můžeme... Musíte všechno dát na ten YouTubeový kanál. Nebo to nejde to takhle zpřístupnit jako... Jde, já něco mám zatím na Vimeo a ještě něco musím dát na to, na YouTube. Toto je vlastně můj jako reel. Tady jenom ukazuju, že vlastně teďka hodně řeším i ty hudební klipy. Takže další moje věc, že i ta další je zpěvačka. Takže dělám i různě jako covers takhle pro ty zpěváky, zpěvačky. Chtěla bych to dělat i víc, jako jsou to zajímavé věci, portrétní. Taková jako portrét s módou. To je zase video, jenom zase nějaký zpěváci. Taky to taky bylo jakoby pro tu zpěvačku cover art. Tady to jsou už jenom my future, co plánuju. Proč social media? Je sociální média, to máte dokonce česky teďka. Sociální média. Jo, to je projekt sociální média. Co říkám právě, že to bude. To si říká, co jsem to tam... To teďka jsem začala fotit takový nový jakoby, projekt o sociálních médiích, takže to plánuju a chtěla bych pokračovat ten projekt Parasites. Mám teďka, dělám právě různý ty přenáší s Canonem teďka hodně a ještě plánuju jako ten Woman Heroes a tak dále. Z toho bych chtěla udělat knížku, pokud se zadaří. A toto už mám jenom nachystané, já nevím, jestli na to máme čas, to jsou spíš jakoby... No, ještě můžeme chviličku klidně. Toto jsou spíš jako, jak tvořím, jak připravuju. Myslíte ty moodboardy a nákresy a skici? Ty moodboardy, přesně tak. Toto je jako jenom, že jak začínám, že mám vždycky nějaký jakoby nápad.
A většinou to může vycházet z toho, co mě zajímá, nebo o čem chci mluvit. Jo. A může to být klidně jako literatura, příroda, může to být i klidně rodina, nebo něco blízkého mě, může to být ta budoucnost. Jakoby každý, na každým je to, pro každého je to jiný, co ho zajímá. Takže to jsem tam jenom ukázala i jako jiný umělce, který třeba vzali nějaký téma, třeba klidně i politiky a vlastně přetransformovali to do svého projektu nebo do módní série. A pak jenom tady píšu, že dělám ten visual research, to většinou dělám. Sledujete ty talky? Sleduju taky. Zajímavý obsah. Záleží jako, jaký je to zrovna téma, ale prvně většinou dělám i ten Pinterest a potom třeba i nějaký videa k tomu tématu nebo čtení samozřejmě. Moodboard. A tady ukazuju moodboard, to je zrovna to téma toho dvoumetrová vzdálenost, což vlastně bylo v Anglii jako vzdálenost, co byla potřeba. Tady nám to, nevím, jestli nám to pojede. Asi ne. Že tam není ten moodboard, jakoby tam měla být ta grafika. Tam měla být jakoby víc stránek. Hejda. Takže nevadí. Tady jsem jenom chtěla ukázat vlastně ten tým, že kdo všechno tam může být, že vlastně styling, set design, make-up, hair, jako v Anglii existuje i role movement director, někdo, kdo pomáhá s pohybem těch modelů, a director, to můžete být vy, nebo to můžete přizvat někoho dalšího, samozřejmě modelové asistenti. Asistenti jsou taky nedílnou součástí toho projektu, protože vám pomůžou jakoby to přichystat a třeba připravit světlo a tak dále. A toto jsou už víc jakoby ty typy, no. To je jako další kategorie. Tady jsem jenom chtěla ukázat, jak jsme se už i bavili v té prezentaci, že se dají využít různých jakoby úhlů pohledu, různých stylů nebo různých objektivů. Úhlu záběru. Přesně a tak. A světla. Přesně tak. Takže tam jsem jenom uvedla nějaké jakoby příklady. Jasně, no. Ten wide angle jste tam říkala a tam to bylo i krásně práce, vlastně využití portrétní fotografie, ale vlastně se širokáčem, takže to udělá tu distorzi, jakoby to vytáhne ten obličej ze scény. Takže tady jenom ukazuju, že jak to deformuje vlastně, to je taky jakoby moje fotka, to jsme fotili pro Heroin Magazine, takže to je ta širokáč, že to může udělat hodně zajímavou jako perspektivu. Jo, tady taky typicky, jasně. Taky, že široko uhlí. Jo. Pak tady to je standard, takže 50 mm. Takový ten jako pohled, který opravdu vidíte. Že je to všechno jako reálně. Jasně, no, padinka. A tady to je telefoto, když třeba chcete, abyste trochu zúžili si perspektivu. Hodně je to dobrý i třeba ve studiu, abyste neměli rohy plátna třeba, si mít jako třeba 80 mm nebo 100. A tady zrovna na tom parkovišti jsme potřebovali, aby všechno jako se tam vlezlo, ty malby na tom parkovišti. Ale to jsem u vás moc neviděl. Přišlo mi, že jsem viděl spíš standardní moc nebo ne, ty no. širokáče. A třeba tady toto je taky pro nějaký magazín, jsem fotila Hunger a tam se to zrovna hodilo. Tady zase, aby se to trochu jako zúžilo, to asi není něco tolik asi poznat. Tady to jsou taky víc jakoby telefoto. Zase tady je vidět, že ta zeď je rovná. A ono, kdyby to byl širokáč, tak dochází ke kácení svislic a tak dále. Přesně tak, takže tady to zrovna jako sedí. Takže používá. Makro, tak to je. Pak taky samozřejmě i zblízka. Taky za stolik nedělám makro, ale občas jo. Mám právě 100 mm. 100 mm objektiv taky. A tady jsem uvedla ještě ty úhle pohledu, že jako já když fotím, tak se snažím vždycky sobě říkat, jako vyfotit něco ze spodu, něco z horu a něco i z normálního jakoby pohledu a mít tam jako různý verze pohledu, aby nebylo všechno prostě takhle ze stejného jako úhlu. Takže tady to je ze spoda. Víc jako by třeba ležet na zemi, nebo fakt si být zespolu taky širokou uhlý objektiv. Jasně, no. Tady to jsou jako přímo ze předu.
vlastně bez nějakého moc úhlu a potom zase z vrchu vyfotit. Nosíte někdy štafletem třeba? Nebo si najdete nějakou tady platformu? Tady myslím, no jako jak kdy, někdy máme štafle, určitě někdy jako využít jako toho prostoru. Velká vlaže vlastně, takže jste jako z nadhledu. Jo, to zrovna třeba byl jako koberec v tom baru a vlastně vypadalo to dobře. A tady to mám zase uvedený jako různý styly svícení, že člověk samozřejmě může využít přirozeného světla, ale potom se může i naučit, jak s tím světlem pracovat a jako nějakým způsobem dotvořit. Toto je teda normální, jako slunko využít. Doplněný bleskem. Není. Tohle je prostě normálně jako jenom slunce. Ale třeba tohle je udělaný bleskem. Mm-hmm. Takže vlastně tady na tu fotku vlevo jsme měli plexisklo, který bylo pomalovaný a vytvořil to vlastně efekt toho stromu, stromu. Ale je to blesk. Tady zase jako víc taková flashovaná věc. Člověk, jakoby i to jemnější světlo, využití nějakých soundboxů. Pak třeba si pohrát jakoby i kolikrát, aby to světlo nebylo taky jako rozplizlý vlastně všude, tak kolikrát je lepší využít nějakého komínku nebo reflektoru s mřížkou, která vlastně to světlo víc jakoby ucelí a třeba můžete se potom zaměřit právě na nějakou siluetu nebo na zobrazení jenom třeba oka a svítit ze zadu, vlastně víc než zapředu, tak ze zadu. Třeba tohle je přímo jako silueta, vlastně svícení jenom do zádu. A funguje to dobře. Nebo si pohrát jako s těma gelovými filtrama. Tady to je zase taky jenom jedna fotka, ale využití vlastně světel s různýma filtrama, který vlastně dohromady dávají bílou, ale ve stínech si pořád drží svou barvu. Takže tam je vlastně ta žlutá cyan, magenta, yellow. Cmyk vlastně, no. Zase využití filtru před modelkou. A potom tady jsou už ty víc jakoby kreativní svícení. Tohle jsem dělala pro designérku Katerinu Reich. A vlastně zase jsem využívala blesku a malby světlem. A kolikrát třeba tady u tohohle zrovna napříkladu já sama maluju foťákem, že se pohybuju s foťákem. Tady zase malba tím světlem. Už se blížíme ke konci. Ne, já se jenom chtěl podívat, jestli se někdo na něco neptá. A zkusím to tady ještě takhle pře... A dívá se na to někdo? No to teďko nedokážu asi říct. Aktuálně se 25 a třeba další 25 na Facebooku. Jo, zase ten styl toho... Laseru. Toho laseru. Jo. Já ráda maluju s tím laserem. No, a to je všechno. Já vám děkuji za barevný přínos do Fotoškoda Festu, protože to bylo hodně barevný a tak jsem od vás samozřejmě čekal, takže díky. Já děkuji, taky že jste dorazila takovou dálku z Brna. Budete tady zůstávat nebo jedete domů? Nepojedu zase zpátky, no. Každopádně já vám moc děkuji, Eliško, já si myslím, že to bylo fajn. Takže... Já taky moc děkuji, bylo to moc fajn a jsem ráda, že jste mě přizvali a moc děkuji za interview, bylo to jako dobrá verze, si myslím. Nakonec jsme to dali hezky dohromady. Nakonec jsme to dali dobře, no. Určitě doporučím, nahrajte ty videa na YouTube, pojď se máme na co dívat. Dobře, bez vás, děkuji. Jako inspiraci. Díky, vážení divat. Nějaké otázky nebo? Nebyly tam žádná. Aha, nebyla jasně, tam žádná. Dobře. Takže tak. Ještě jednou díky. A na vás se, vážení diváci, budu těšit opět zítra. Na viděnou. Děkuji.